Písmo by mělo by tobě ukázat na něho. Protože písmo říká o tom, že nebo tak Bůh zamiloval svět. Že dal svého jednorozeného syna. Bůh zamiloval svět. Písmo je o Bohu, který zamiloval svět. Zamiloval ho dřív, než stvořil ho. A když stvořil ho, podíval se na to a řekl, je to dobře, to se mi líbí. Nepodíval se na to, furt to není dokonalé. Ale někdy my právě tímto způsobem uvažujeme, že Bůh kouká na nás a říká, no nikdy není dost. Jejda, za celý tvůj život tobě nestačí času, aby ty zlepšil se. Nedíval se tímto způsobem, ale řekl, hele, mám ho rád, miluji ho. Je možná právě ta zaměřenost na sebe. Nám přikáže proto, aby my viděli toho Ježíše, který stojí vedle tebe a pokládá tobě jednoduchou otázku. Chceš pomoct? Jsem tady právě proto, že ty tu pomoc potřebuješ. Teď já prostě chci slyšet od tebe. Chceš pomoct? A nechci slyšet bl, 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 bl. Nesnaž se odůvodnit, jak ty dostal do těch problémů. Je to úplně jedno. Já teďko jsem tady ne proto, že ty seš tak dobrý, že já musím tobě pomoct. Já teďko jsem tady proto, že mám tě rád. A právě proto chci tobě pomoct.